Za hranicí žijí nebezpeční barbaři. Tohle je jejich země. Znají každý její kousek, vy ne? Nový vojenský inspektor prosazuje nekompromisní zásah. Trpělivost a nátlak. Jen tak se lze dobrat pravdy. Johnny Depp. Zlikvidujeme nepřítele a tím to všechno skončí. Ve filmu Čekání na barbary. Ve středu ve 20:15 na JOJ Cinema.